Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu seriálu Psychologie výkonu v praxi. Jmenuji se Václav Petráš, jsem sportovní psycholog a opět si s vámi v dnešním díle budu povídat o nejrůznějších zákoutích mentálních aspektů sportovního výkonu a ani dnes na to nebudu sám. Je mi nesmírnou ctí, že mým dnešním hostem je olympijská vítězka a mistryně světa Kateřina Neumannová. Kateřino, zdravím vás, vítám vás a děkuji, že jste přijala moje pozvání. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Za málo a jenom v rychlosti připomenu, v tomhletom seriálu se vždycky snažíme s hosty dát hlavy dohromady a pomocí nejrůznějších příběhů a příkladů a skrze nějakou společnou diskuzi dát dohromady nějaké co nejpraktičtější rady a tipy pro mladé sportovce, pro jejich rodiče a pro jejich trenéry, právě týkající se těch mentálních aspektů sportovního výkonu. Takže i dnes tomu nebude jinak a rovnou se do toho pustíme. Já se vás nejprve, Kateřino, zeptám, kdybychom tady měli poradit třeba mladým sportovcům, právě třeba běžcům na lyžích, co jsou právě z toho mentálního hlediska třeba nějaké výzvy, na které by se určitě měli připravit, které je stoprocentně potkají. Co za výzvy to jsou? No tak já bych řekla, že ta základní je spojená s tím, co je čeká právě v oblasti té fyzické zátěže, protože pokud si někdo vybere běh na lyžích, stejně tak cyklistiku a podobné vytrvalostní sporty, tak si prostě mladí sportovci, pokud chtějí mířit hodně vysoko, tak si musí uvědomit, že cesta k úspěchu vede v tvrdé práci, která opravdu má efekt, dejme tomu krůček po krůčku, ruku v ruce, náročnému tréninku. Musí se připravit na odříkání nějakých požitků ve smyslu volného času, toho, že po tréninku budou mít dost sil na to, aby šli mezi své vrstevníky, bavili se, žili prostě plnohodnotný společenský život. To se prostě neskloubí s během na lyžích ani s jiným takto náročným sportem, takže musí se připravit na to, že prostě mu budou muset obětovat vlastně veškerý svůj čas a to ten čas, který jim bude zbývat, tak si myslím, že by měl být určený studiu. A pak samozřejmě pár volných chvil svým kamarádům, rodině a tak dále, ale prostě většinu toho času budou muset trénovat a odpočívat a nemůžou počítat s tím, že k tomu budou plnohodnotně žít. Takže hodně odříkání, hodně vůle. Je to třeba něco, co když si to vezmeme přímo k vám, už jste v tom mladším věku takhle prostě měla nastavené, věděla jste, jdu si za tím a vůbec tam tudíž s tímhletím nebyl problém, nebo se to postupně rozvíjelo, ta schopnost té odhodlanosti a oddanosti tomu sportu? No, já jsem zcela určitě měla dar díky výchově rodičům, že jsem prostě odmala byla zvyklá trénovat a tak nějak, jako aniž by mi to někdo vysvětloval, tak jsem mi bylo jasný, že když chci být dobrá na jakékoliv úrovni, tak prostě musím trénovat a ne se tréninku vyhybat a ne si něco zkracovat, naopak si spíš přidávat. Takže tohleto já jsem v sobě měla tak nějak přirozeně a asi se to poprvé na té rejby k tomu vyšší úrovni projevilo v době, kdy já jsem byla na gymnáziu ve Vimperku a vlastně postupně jsem začala být relativně hodně sama a žít na horách, kde vlastně jsem kromě tréninku se učila, občas jsem dojížděla do školy, ale tak nějak jako ztratila jsem ten kontakt s tím právě běžným životem, o kterým jsem mluvila předtím. Takže a mě to, samozřejmě neříkám, že vždycky jsem z toho byla nadšená, ale brala jsem to jako daň sportu, kterou chci obětovat, která prostě mě nevadila. Nesnad, že by nebyly chvíle, kdybych nechtěla být někde jinde, ale spíš jsem to prostě brala jako součást toho sportu a že to takto chci. Jasně, to Určitě, takže určitě tam musela být ta silná motivace, takový ten silný důvod, stojí mi to za to i přes tyhle ty nějaké prostě těžké chvíle, kdy prostě toho mám plné zuby, nebo radši bych byl někde jinde. A tam mimochodem, kdybychom to měli zkusit přímo dát nějakou radu, tedy tomu mladému třeba sportovci, který právě poprvé zažívá třeba to, že je mimo rodinu a má opravdu extrémně náročný třeba program, na který doteď nebyl zvyklý a najednou přijdou tam takové ty první myšlenky na to, jestli to vůbec stojí za to a raději bych byl teďkom doma. Co vám třeba pomáhalo v tu chvíli, aby to prostě dál bylo nastavené tak, jak potřebujete? No tak asi ta vize, to, že vidíte někde v budoucnu to, čeho chcete dosáhnout a víte, že toto je součástí cesty. Že na té cestě prostě jsou kamení trnitá cesta a že nepojedete po dálnici. Takže musíte vědět, proč to děláte a být si jistý v tom, že tyto oběti chcete dát a že vás jakoby
On to člověk nesmí brát jako oběť. On prostě takový život musí chtít žít. On ten život je úplně jiný, než žijou vaši vrstevníci, ale prostě ten člověk, nebo já jsem mířila k něčemu možná velkému, nebo něco, co prostě pro mě byla obrovská motivace. A tuhle cestu jsem si zvolila dobrovolně, ale nikdy ve chvíli, kdy ji začnete brát jako utrpení, anebo jako nějak něco, co jak žít nechcete, tak si myslím, že to není dobrá cesta, protože člověk musí i toto odříkání mít trošku rád. Určitě, já jsem k tomu jednou slyšel pěkné takové povídání, myslím, že to byla trenérka tance, která říkala svým svěřencům, že to není o tom, že vy chcete tančit, ale vy byste to měli cítit tak, že prostě musíte tancovat, že to je něco, co je tak silné pro vás, že to je naprostá samozřejmost i s tím spojené právě ty nějaké tréninky a odříkání a tyhle ty nějaké věci a mít v sobě takhle silnou vizi, takhle silný cíl je potom určitě recept na to, aby právě přesně jak říkáte, ta interpretace těch náročných situací, aby vůbec nebyla ježišmarja, to se mi nechce dělat, a je mi to nepříjemné, ale spíš naopak to chápat, jako to je přesně ta příležitost k tomu, aby mě to zase posunulo nějak dopředu, abych si zase na tom nějakém schodišti toho svého vývoje postavil další nějaký stupínek. Super. A právě z hlediska té vize mě vždycky zajímá, jestli vy jste měla v hlavě nějaké konkrétní cíle, které v té svojí sportovní kariéře chcete dosáhnout, nebo to byla spíš taková obecnější prostě vize profesionální dráhy? Ne, já jsem měla konkrétní cíle, ale nebylo to tak, že v době, kdy mi bylo 16, 17, takže v tu chvíli jsem myslela za tu olympijskou medaili. Já jsem vždycky měla ty konkrétní cíle spojené s tím, co bylo, dejme tomu, na dosah a co byl ten další krok, na který se dalo mířit. Takže když jsem byla na gymplu, tak mojím snem byla medaile z mistrovství světa juniorů. Ve chvíli, kdy jsem ji měla, tak to bylo samozřejmě to, že budu součástí reprezentačního družstva a pojedu třeba na olympiádu, vůbec, že se tam dostanu. Prostě takže vždycky to byl jakoby krok po kroku a vždycky ten hmatatelný cíl jsem si dávala, nebo spíš jsem sněla o tom, co bylo na dosah, co nebylo, dejme tomu, z říše snů, ale bylo to něco, o co se dalo v nejbližším, dejme tomu, časovém horizontu bojovat. Což je určitě důležitá kombinace jakoby právě toho hmatatelného cíle z toho hlediska, mám jasný návod, co pro to teď potřebuji udělat, že to není tak vzdálená věc, že bych vlastně neměl vůbec žádnou konkrétní představu. A podle toho, jak jste to teď zmínila, představovala jste si třeba ten cíl medaile z juniorského mistrovství a tak dále, zažila jste někdy cíl, který se vám nepodařilo splnit na té svojí cestě? No, tak já jsem si vlastně ty svoje sportovní sny a cíle prakticky splnila všechny, i když to trvalo docela dlouho a byla k tomu dlouhá cesta, takže možná se vám to nepodaří v tom, nebo nepodařilo se mi to v tom čase, kdy jsem chtěla, ale povedlo se mi to třeba o nějakou dekádu nebo o nějaké období později, takže nemůžu říct, že by bylo něco, co by se mi vyloženě nepovedlo, ale určitě to zdaleka ne vždycky přišlo v ten termín, kdy jsem chtěla, aby to přišlo. Prostě někdy přišel úspěch neočekávaně, někdy naopak byly chvíle, kdy si člověk myslel, že už na to má, aby získal nějakou metu, po které jde, a ono se to prostě nepovedlo a musel člověk bojovat další 2 roky do dalšího mistrovství světa nebo do další olympiády, takže nikdy to nelze naplánovat a něco se třeba urychlilo, něco naopak přišlo výrazně později, než jsem chtěla. Což určitě s tím musí souviset nějaká výborná schopnost právě vzít si třeba nějaké to dílčí zklamání, teď se to třeba nepovedlo úplně podle těch mých představ a nějak to zpracovat takovým způsobem, aby mě to nedemotivovalo, ale aby naopak to byl schopen třeba ten sportovec využít nějak pozitivně. Jak vy jste tedy třeba nějaké ty dílčí neúspěchy nebo dílčí nějaké zklamání z tohoto hlediska zpracovávala? Tak já si myslím, že důležité je vždycky vědět, proč se to nepovedlo. To, že samozřejmě vás může porazit lepší soupeř, to je naprosto normální, to je součástí sportovního života, že na té trati nejste sami a ti ostatní také nespí a také hodně trénují, takže to, že mě někdy porazila Marit Bjergen nebo někdo jiný, tak to prostě to tak bylo. Nicméně pokud jako přišel nějaký větší neúspěch, ať už velká sportovní akce typu mistrovství světa nebo celá nepovedená sezóna, tak samozřejmě bylo hodně důležité vědět, proč se to nepovedlo.
nebo ve chvíli, kdy jsem měla důvod a znala jsem tu příčinu, to znamená, buď byla jsem nemocná, neměla jsem v přípravě dostatek času, prostoru, možnost trénovat, protože prostě v tom byly třeba zdravotní důvody, tak pak si myslím, že se s tím sportovec, nebo aspoň já, srovná relativně snadno, protože ví, jak to napravit, ví, že nějaké zdravotní bolístky se třeba uzdraví a když bude moc trénovat, že to bude výrazně lepší. Horší jsou ty okamžiky, kdy prostě nevíte, proč se vám nevede, kdy tréninku nebo přípravě dáváte všechno a stejně to nejde a vy jako tápete a nevíte proč. Samozřejmě dost často v tom je i třeba nějaký skrytý zdravotní problém, někdy ne vždycky ten organismus funguje jako švýcarské hodinky a prostě někdy je potřeba ty úplně normálně dát pauzu, odpočinout si a začít znova. Takže pro mě bylo, abych to shrnula, důležité vědět, proč se mi nedaří a naštěstí většinou jsem to věděla. Samozřejmě těch chvílek krátkodobé ztráty formy, kdy člověk nevěděl, proč, bylo také dost, ale u těch velkých sportovních akcí jsem většinou věděla, proč jsem uspěla nebo naopak neuspěla. Což pro mladého sportovce bychom z toho asi dali tip, je důležitá ta sebereflexe, nejenom takové to, prostě vnímám to, že výsledek dobrý rovná se všechno super, výsledek špatný rovná se všechno špatné, ale měl bych tam hledat tu logiku, měl bych si všímat toho, jak to je s mým tréninkem, jak to je s mým přístupem k tomu tréninku, jaké tam byly výkyvy a tak dále, protože to všechno mi následně právě může pomoci najít tam větší logickou souvislost třeba s tím úspěšným výkonem nebo méně úspěšným výkonem, takže ono to může působit někdy jako taková nudná věc, třeba různé tréninkové deníky a takové sebehodnocení se třeba v určitých fázích tréninku, ale je to z hlediska právě potom třeba zpracování těch nejrůznějších situací z toho mentálního hlediska určitě hodně, hodně důležité. Super. Tam například z hlediska tedy té motivace, já někdy, když tohle to řešíme třeba se sportovci, tak narazíme i na takové ty krátkodobé úhly pohledu. To znamená, dejme tomu závodník, má nějaký další závod, další běh a už na začátku, jelikož třeba nezačne dobře, něco se mu nepovede, tak už ví, že ten výsledek nebude optimální a často tam začne v tu chvíli právě bojovat s tou horší psychikou, třeba s tím, že už to nemá cenu, je frustrovaný, je naštvaný. Zažíval jste někdy takovéhle dílčí boje sama se sebou, když tak řeknu, během těch závodů? Tak já myslím, že to je naprosto přirozený proces, protože sportovní sezóna ve většině sportů je dlouhá. My jsme začínali závodit někdy na přelomu listopadu, prosince, závodili jsme do půlky března a prostě nemůžete mít celou zimu 100% formu. Naopak, jsou tam prostě výkyvy, které jsou přirozené, třeba se připravujete, tu formu ladíte na mistrovství světa, to znamená, že mistrovství světa je v únoru, tak pravděpodobně, pokud to dobře s trenérem naplánujete, tak nebudete mít formu v prosinci. A ty závody si člověk, neříkám, že musí odtrpět, ale musí prostě, on tam trénuje i v těch závodech, kdy se mu nevede, tak takovou tu vlastně přísnost sám k sobě. Protože ve chvíli, kdy si jakoby povolíte a v tu chvíli řeknete, dneska mi to nejede, dneska nemám dobrý den, kašlu na to, tak prostě ten organismus nebo ta hlava hlavně je strašně snadno si zvykne na to, že mu jako, že jí povolíte. To znamená, i v ty závody, kdy se nedaří, tak je potřeba trénovat sám sebe a vlastně takovou tu tvrdost sám k sobě, protože ve chvíli, kdy si budete sám sobě dávat tu berličku, že dneska to nejde, tak se na to vykašlu, tak vám to bude naskakovat do hlavy čím dál častěji. A první nezdár na trati nebo první nějaká zásadní krize nebo únava, tak vždycky tam pak tato myšlenka přijde a bude naskakovat čím dál tím častěji. Takže člověk si nesmí naučit pouštět do hlavy a naučit se odbojovat i ty závody, které prostě nejedete úplně v té top formě, protože vlastně i tyhle ty méně povedené závody jsou třeba tréninkem pro ty budoucí, které by měly být úspěšné. Přesně tak, je dobré, aby ten sportovec se to snažil neustále vnímat jako nějaký dlouhodobý proces, jako nějaký dlouhodobý rozvoj a i v těchto těch prostě horších dnech si může vytvářet podmínky pro to, aby ten jeho rozvoj se akceleroval, aby se posouval dopředu a přesně v okamžiku, kdy já si vytvářím nějaké chybné mentální návyky, tedy na frustraci, na únavu, na pocity nějaké negativní, prostě reaguji tím, že
snižuji tu intenzitu, třeba že snižuji koncentraci a tak dále, tak se to potom bude vracet v těch nejvíc důležitých chvílích pod tím největším tlakem tyhle ty vytvořené nějaké mentální návyky. Takže přesně takhle se to snažíme si s mladými sportovci říct, že právě dobře, když se ti nepovede začátek, udělej si z toho výzvu. Dneska je to pro mě mentální trénink, dneska je to pro mě nějaký nácvik toho, jak chci potom jednou zvládnout tu největší výzvu třeba v mém sportovním životě a tím způsobem můžu z každého závodu i z toho nepovedeného si vlastně odnést něco extrémně užitečného. Super. A tím se vlastně dostávám k příbuznému tématu, což u vašeho sportu je trošku specifické. A to je právě koncentrace pozornosti. Jak bychom poradili tomu mladému třeba sportovci, který zatím úplně v tom nemá jasno, na co se mám třeba soustředit během toho dlouhého běhu, co když mě najednou začnou napadat nejrůznější myšlenky na to, co bude v cíli, nebo co se stalo před chvílí na jiné třeba soupeře a tak dále. Jak by měl ideálně ten sportovec pracovat s tou svojí koncentrací? Já se přiznám, že jsem na touto otázkou se trošku jako zarazila, protože pro mě bylo přirozené, když jsem trénovala, ty tréninky byly dlouhé, tak jsem si nikdy nemusela pouštět do sluchátek muziku, protože naopak mě to rušilo. Já jsem potřebovala vnímat svůj dech, zvuk lyží, zvuk prostě toho pohybu, kontaktu se sněhem, a mě by naopak nějaké jakoby takovéhle umělé vlivy typu poslouchání hudby při tréninku rušily. Takže já jsem s tou koncentrací nikdy neměla problém a nějak mě vůbec jako nenapadlo nebýt na ten trénink koncentrovaná. Takže já ani nevím, jaký to je na něj nebýt koncentrovaná, protože prostě jsem tak byla naučená od mala se prostě a nikdo mě to neučil. Já jsem to prostě tak nějak jako v sobě měla a uměla si říct, teď se koncentruji. To samozřejmě mě jako nedokážu představit. Ale já jsem vlastně tohleto jakoby uměla a nejsem si jistá, jak jako to někoho naučit, ale prostě ve chvíli, kdy trénujete, tak jste hlavou na tréninku. Ve chvíli, kdy se učíte, tak se učte a nepouštějte si do toho telefony, televize a tak dále. Prostě věnovat se té činnosti, kterou člověk v tu chvíli dělá. To je asi taková moje jediná rada. A samozřejmě jsou sporty, kde ta koncentrace je ještě jakoby složitější, typově tenis, že jo? Tak tam prostě se člověk musí soustředit na ten míček, na tu danou výměnu. Nesmí jako z toho kultu vůbec mentálně odejít. U takového sportu, jako jsem dělala já, tak tam já jsem to jako problém vůbec nevnímala u sebe. Super, já myslím, že to tam ty rady v podstatě zazněly, že jo? To, co popisujete, je, že vy jste přirozeně v sobě měla takový ten návyk, jsem prostě tady a teď, s tou koncentrací jsem tady během na tom přítomném okamžiku, vy tam hezky zmiňujete dýchání, zvuk těch lyží, to jsou prostě věci, které vám pomáhají, nebo sportovci, když se na tohle to zaměří, pomáhají zůstat v té přítomnosti, že necestuju v čase ani do budoucnosti, ani do minulosti, nepřemýšlím o jiných věcech, prostě jsem jenom v tomhletom nějakém přítomném okamžiku, a to, co říkáte, je určitě důležité si vytvářet tenhle ten návyk i mimo sport, i mimo sportovní trénink. To znamená přesně, když se učím, snažím se zaměřit tu koncentraci jenom na tuhle tu aktivitu. Když si povídám s někým, snažím se zaměřit tu koncentraci jenom na ten rozhovor, nesnažím se prostě řešit tři nějaké věci najednou, protože to potom přesně vytváří takový ten chybný koncentrační návyk, že já sice něco dělám, ale reálně jsem s hlavou a s koncentrací někde úplně jinde. Takže ten nějaký tip, který bych určitě z tohohle dal těm mladým sportovcům, je najít si právě něco, co mi bude pomáhat, zůstávat tady a teď, a když mě prostě něco začne napadat, tak si tam házet takové to stop, teď ne, to budu řešit tu školu, budu řešit až odpoledne, teďkom jsem jenom na tréninku a snažit se neustále vracet tady k tomuhle nějakému nastavení. Super. A potom z hlediska právě ještě zvládání té psychiky během závodu, my už jsme to trošičku zmínili, jak to je hodně provázané i s tou fyzickou stránkou věci, protože během těch dlouhých závodů velmi pravděpodobně se dostaví nějaké krize, nějaké situace, kdy prostě to tělo najednou začne trošičku vysílat neúplně pozitivní signály, když to tak řeknu. Zvládání těchto věcí, je to zkušenosti, nebo je to něco, co se může mladý sportovec nějak naučit efektivně zvládat? No, já zase, když tahnu do své vlastní zkušenosti, tak pro mě ta psychika při závodech a to zvládat ty nepříjemné pocity, které jsou spojené právě s únavou, tak vždycky souvisely s tím, že
Pro mě bylo důležité na ten závod být přichystaná tak, že jsem věděla, že jsem v přípravě udělala maximum. Ve chvíli, kdy jsem prostě byla, měla natrénováno a vlastně jsem víc pro úspěch udělat nemohla, tak jsem šla na start silná, připravená samozřejmě bojovat i s těmi nepříjemnými pocity, které prostě logicky přicházejí úplně u všech. A v tu chvíli na té trati vy víte, že ty ostatní to mají stejně. Že to je jenom o tom, jak se pak dokážete v těch nepříjemných pocitech, jak s nimi pracovat a vlastně vzít je jako, že jsou součástí toho výkonu. Ale pro mě bylo daleko důležitý právě být mentálně připravený, nebo teď tomu říkáme mentálně připravený, ale ta důvěra v sám sebe díky tomu, co mám odpracováno ono v tréninku, tak pak jsem šla na start hodně silná a věřila jsem si a to byl vždycky základ úspěchu. Jo, takže sebedůvěra prostě musí vycházet z dobré připravenosti, z toho, že věřím tomu, jak jsem se nachystal, tomu, jaký mám potenciál v sobě z toho tréninku, určitě. A to mě nějakým způsobem i chystá právě na to, že mám v sobě nějaké ty potřebné kompetence k tomu zvládnout potom ty těžké výzvy. A tam právě, když jsme u toho, tak že to, co typicky právě řeší třeba mladý sportovec nebo klidně i vrcholový sportovec před nějakým důležitým závodem, před důležitým výkonem, je právě trošku třeba nějaký příval nervozity. To znamená, podle toho, jak to popisujete, tak vy se primárně v tu chvíli si prostě připomínala, udělal jsem všechno, co jsem mohl, to byl váš recept na nervozitu? Tak nebýt nervózní je určitě také špatné. Tam jde o to, aby ta nervozita vám dovolila před závodem se vyspat. To si myslím, že já jsem třeba měla tak nějak jako úplně jako přirozeně dáno. A mně tu nervozitu pomáhalo zvládat právě to, že už jsem potom obula ty lyže. Já jsem samozřejmě byla hodně nervózní třeba doma, když jsem čekala na start velkého a důležitého závodu, tak samozřejmě v tu chvíli to máte v hlavě a pomáhal mě prostě ten pohyb, jít si ráno zaklusat, prostě to napětí ze sebe nějakou lehkou fyzickou aktivitou dostat a pak, když už vlastně jsem přijela na ten lyžařský stadion a už začaly takové ty rutinní věci, jako testování lyží, prostě taková ta příprava, která se opakovala před každým závodem, tak v tu chvíli ta nervozita byla pryč. Pro mě byla nejtěžší to čekání na ten start, protože samozřejmě večer před závodem, případně dopoledne před závodem, pokud se závodilo až odpoledne, tam už člověk prostě odpočívá, je doma a to jako samozřejmě se musí každý naučit zvládat podle nějakého svého vlastního receptu, ale mě pomohlo to, že už jsem potom vlastně skočila do té aktivity a ty rutiny jsem už vlastně absolvovala tak, jak jsem zvykla. Jo, je to nějaký plán, kterého se můžu držet v tu chvíli, na který se prostě zaměřím, pomůže mi to zase vyčistit si trošku tu hlavu, protože ta koncentrace je směřovaná na tu moji rutinu, na ty jednotlivé aktivity, kterým se věnuji. Tam mimochodem, kdybychom se trošičku na to podívali z toho hlediska, co může třeba v téhleté situaci pomoci trenér, co může pomoci rodič, třeba sportovce. Dejme tomu, jsme den před tím závodem a ta nervozita u toho sportovce je momentálně opravdu hodně silná. Je něco, co vám třeba pomáhalo z vašeho okolí, z hlediska nějaké komunikace, z hlediska toho, co jste potřebovala slyšet, nebo co jste naopak nechtěla vůbec slyšet, z hlediska právě regulace té nervozity? No tak já bych to asi rozdělila na rodinu a trenéra, kdy ten sportovec, zvlášť mladý sportovec, potřebuje vnímat podporu a ne snad jako slyšet to napřímo, ale potřebuje dlouhodobě mít pocit, že v té rodině má zázemí, ať je úspěšný, nebo se mu ten závod třeba nepovede. Asi si nedokážu představit, že by vlastně v rámci rodiny, kdy člověk je sám zklamaný třeba z neúspěšného vystoupení ve sportovním závodě nebo ve tom sportu, takže by dostal vynadáno ještě v té rodině. Takže já si myslím, že v té rodině by mělo být pevné zázemí, kdy vlastně ten sportovec, hlavně mladý sportovec, ví, že ho mají rádi, ať vyhraje nebo prohraje, že prostě je pro ně důležitý jako člověk. A samozřejmě od toho trenéra je tam pak důležitá ta opora, kdy přesně ten trenér, když si řekne, hele, makali jsme, udělali jsme pro to maximum a teď prostě to zkus, ale zase prostě je tam těsně už okolo toho závodu, tak si myslím, že ten trenér by měl spíš být tou oporou, takovou tou autoritou, kdy z něj ten sportovec nesmí mít strach z případného neúspěchu před trenérem, protože spolu, že ho prožívají ten sportovní život, spolu na tom pracují a ve chvíli, kdy se ten sportovec snaží, udělá pro to všechno, tak by ten trenér už měl přejít malinko do takové té role toho
pevného opěrného bodu, který tam bude, ať se mu zase ten závod povede nebo nepovede, a řeknou si, dobře, no tak dneska se to nepovedlo, tak jedeme dál. Takže takhle to vnímám asi já. Což jsou vele důležité poznámky. Ono si to ne vždycky člověk uvědomí, ale já třeba z pozice rodiče nemusím explicitně vynadat tomu dítěti, ale pokud prostě dávám najevo, jak jsem zklamaný a mračím se a nemluvím téměř s tím třeba dítětem potom po každém závodě, tak je naprosto jasné, jak se cítím a jak to vnímám, jak to interpretuji. Takže tam přesně být schopen prostě dávat najevo konzistentní přístup, konzistentní nějaké bezpečné přístaviště pro toho mladého sportovce z hlediska té rodiny, ale i, jste to hezky zmínila, i z hlediska toho trenéra, tak nějak prostě rozumět tomu, že hold někdy nějaké neúspěchy, nějaké selhání přijdou, nikdy to, nebo to roufnu si říct, že 99% to ten sportovec nedělá schválně, není to jeho záměr dostat toho trenéra někam do blázince tím nějakou chybou, kterou třeba udělá, a právě být schopen tam v tu chvíli být k dispozici a aby tam cítil ten svěřenec tu sounáležitost, tak to bývá pro zvládání psychické u toho trenéra rozhodně velká výzva, ale je to nesmírně podstatná součást potom té výkonnostní konzistence a toho, aby ten sportovec dobře zvládal ten tlak. Takže tohle jsou určitě výborné poznámky. A potom z hlediska právě, když už se trošičku budeme přesouvat třeba k těm vrcholným nějakým akcím, vy jste to zmiňovala, že samozřejmě ta sezóna nějak vypadá, nějak se to timinguje prostě z hlediska toho, na co se chci co nejvíce připravit. A tam, když se tady podíváme na to, dobře, vím, že mě třeba čeká nějaký vrchol sezóny, tak co bychom poradili mladým sportovcům, aby tam našli takovou tu hranici mezi tím, kdy samozřejmě je to pro mě obrovsky důležité, je to pro mě velká priorita, ale zároveň, aby to nepřešlo až do té přemotivovanosti, kdy jsem z toho až úzkostný, já jsem z toho až vyděšený, ježišmarja, co když se to nepovede. Jak tam najít tu hranici a jak jste to třeba vy tohleto zpracovávala? No, já myslím, že už jsme na to malinko odpověděli v těch předchozích tématech té dlouhodobé přípravy. Ve chvíli, kdy ten sportovec, mladý sportovec si musí být vědom toho, že ten výkon se staví jako pyramida. Že na ten závod nenatrénujete poslední týden, dva, měsíc před závodem, ale ten výkon stavíte celou sezónu. A pokud budeme mluvit o zimních sportech, tak ta příprava začíná na jaře a nějakým způsobem se skládá do nějakého celku. A ve chvíli, kdy si chci vytvořit klid pro právě tu finální část sezony, to znamená pro to nejdůležitější, tak musím mít v hlavě to, že jsem pracoval právě už od toho jarního období, že tam prostě jsem vystavil jakýsi celek, že jsme takzvaně nevařili z vody a nepřipravovali jsme tu formu někde posledních pár týdnů a nebyl tam právě vystavěn ten základ. Takže to je asi samozřejmě takový ten dlouhodobý recept. Na druhou stranu, já nevím, jestli to tady můžu říct naplno, ale můj tatínek mě vždycky říkával, hele, když nejde o život, tak jde o hovno. A svým způsobem uvědomit si důležitost toho sportu, že i když pro něj děláme všechno, že i když vlastně mu obětujeme veškerý svůj čas, tak pořád jsou v životě podstatně důležitější věci. A ten sport je prostě něco, čemu se teď věnujeme, a umět si uvědomit jeho vlastně pozici v tom životě. Jo, já jsem sportu dávala všechno, ale pomohlo mě prostě se na to občas umět podívat tak jako trošku z vrchu. A je pravda, že až jako později během své kariéry jsem si uvědomila, že to, že jedu někdy v listopadu světový pohár za polárním kruhem a pro mě je to první světový pohár v té dané sezóně a jsem nervózní a hrozně je to pro mě důležité, tak pak, když jsem vlastně tu kariéru skončila, tak jsem zjistila, že ten první listopadový světový pohár někdy ani nesleduju, že prostě pro mě bude důležitý se podívat na to mistrovství světa v únoru. Takže spíš jako podívat se sám na sebe z trošku jako jiného pohledu, jako někde z vrchu, a uvědomit si, že to, z čeho se třeba nervujeme, to, co nás takhle jakoby třeba ne úplně ideálně nalaďuje před tím vrcholem sezony, že vlastně zas tak moc nejde. Jasně, a hledat tam spíš ten možný zisk, ta možná pozitiva, která mi to může přinést a to, na co se těším a to, co si chci z toho pozitivního odnést, nedávat tam jenom takovou tu interpretaci toho, ježiš, to by byla hrůza, kdyby se to nepovedlo a to by mě štvalo, kdybych prostě nezvládl třeba tady tenhle ten závod, což hold ta nervozita s námi dělá, je to naprosto přirozené, že když jsme pod tlakem, když jsme nervózní, tak máme víc tendenci nafukovat ty černé myšlenky a tu negativní nějakou interpretaci, takže přesně tohle to si připomenout. My se tam často i se sportovci
si právě říkáme, jak důležité je třeba i v té nervozitě si na chvilku prostě vyjít ven před tím závodem a říct si, OK, ale já jsem tady rád, je to něco, co dělám rád, je to něco, o čem jsem třeba snil, mít možnost si tady zazávodit na těchto těch závodech a tak dále. I když to tak třeba v tu chvíli necítím, tak jenom abych tam dostal právě takový ten nadhled, trošku širší perspektivu, připomenutí si toho, že jsou dál věci, na které se v budoucnu těším a které jsou prostě bezpečné a konzistentní v tom mém životě. To jsou všechno nějaké mentální pomůcky, které bych určitě doporučoval těm sportovcům, aby nepadali do takové té absolutní nějaké přemotivovanosti vůči tomu příštímu konkrétnímu závodu. Super, moc děkuju za tyhle ty postřehy. A teď, vy jste právě nedávno na svůj Instagram psala takové pěkné povídání k olympijskému závodu ve skiatlonu, kde jste vybojovala stříbrnou medaili. A bylo to takové specifické povídání v tom, že ta vaše reakce právě na to stříbro byla možná trošku jiná, než by se pro diváka nebo pro posluchače mohlo na první pohled zdát. Můžete nám k tomu, Kateřino, trošku říct, v čem byla ta reakce specifická? No, protože někdy je druhé místo vítězství a někdy je to prohra. A někdy jdete prostě do závodu s tím, že víte, že máte strašně moc soupeřů a když se povede zajet druhé místo, což byla pro mě třeba, když se vrátím hodně zpátky, olympiáda v Nagánu 98., kdy vlastně jsem získala svou první medaili na olympiádě, byla to stříbrná medaile, tak to prostě bylo pro mě obrovské štěstí, radost, měla jsem poprvé v životě olympijskou medaili. V Turíně jsem na své poslední olympiádě jsem chtěla vyhrát. A ten skiatlon, a opravdu to není tak, že každý chce vyhrát, ale já jsem na to měla, já jsem prostě byla připravená na té úplně špičkové úrovni, znala už jsem sama sebe, měla jsem zkušenosti, věděla jsem, jak na tom jsem a tenkrát jsem na tom byla opravdu skvěle a nevyhrála jsem, byla jsem druhá. Samozřejmě člověk musí mít úctu ke svým soupeřům, jak už jsem říkala, oni také trénují, ale já jsem to prostě ten den cítila jinak, já jsem věděla, že už nikdy lepší nebudu. Že tu formu a to, co jsem ten den jako ze sebe dostala, že to bylo prostě to nejvíc. A tak nějak jsem si pořád myslela, že by to mělo stačit na zlato. A stačilo to na stříbro. Tam potom po letech se vynořily různé jakoby docela zásadní nechci říct, diskuze o tom, jestli výkon mé soupeřky nebyl podpořen nedovolenými prostředky, protože se zpětně vyhodnocovaly vzorky odebrané po tomto závodě a vyšly jí pozitivně, pak v tom byli právníci a tak dále, takže to už je takový jakoby jiný příběh, ale prostě já jsem tenkrát to stříbro považovala za prohraný závod a nebyla jsem prostě ze stříbrné medaile šťastná. No. Jasně a nicméně o několik dní později, tak v podstatě pak přišla další šance. A myslíte si, že třeba právě trošku ty emoce z toho stříbra pak ovlivnily ten následující závod? To si nemyslím, protože na olympiádě mezi tím se odjeli další dva závody, já jsem tam jela ještě desítku, jela jsem tam štafety, ale spíš to nahromadění toho chtění a té motivace a toho té touhy vlastně olympiádu vyhrát, tak vyvrcholili při té mé zlaté třicítce, kdy prostě se to ve mně už tak jako asi všechno sešlo za roky tréninku, kdy ta hlava přebojovala to, že už jsem třeba možná byla s tou formou na tom o trošku hůř, než v tom závodě, kdy jsem byla druhá, ale prostě dokázala jsem ze sebe dostat něco, co třeba asi není úplně jednoduché ze sebe dostat každý den nebo v každém závodě. Takže prostě za čas si dokážete asi šahnout ještě někam hlouběji do svých sil a to chtění, ta touha je v některý den ještě větší než v jiné dny. A to jsem měla já právě během té třicítky. Což se určitě zkombinovalo s těmi návyky, které jste popisovala. Takové to prostě každý trénink a každý závod nějak k němu přistoupit, i k těm těžkým dnům, i k těm chvílím, kdy prostě přijde nějaká krize a přijdou nějaké negativní pocity, mít v sobě takovou tu schopnost se s tím poprat, to nějakým způsobem zpracovat pozitivně a bojovně. Tam si myslím, že se to muselo určitě nějakým způsobem také tohleto nějak přenést do výsledku a do toho samotného nějakého výkonu. A kdybychom tohleto třeba, že já vím, že to je obrovsky těžké takhle se na to podívat, ale
Spousta posluchačů, spousta diváků určitě sní o něčem takovém. Jednou vyhrát olympiádu, jednou vyhrát mistrovství světa a vy jste to dokázala právě nějakým způsobem v téhleté nějaké situaci toho, kde, jak říkáte, ten chtíč tam obrovsky nahromadil, tak ten nějaký tip, ta nějaká rada, jak se snažit tedy k tomu přistoupit, jak se snažit si zatím jít, je tam něco, co byste dokázala takhle z toho vypreparovat, z té svojí zkušenosti, co byste předala těm mladým sportovcům? No, já si zase se vrátím k tomu postupovat krůček po krůčku. Já si myslím, že výchovné, jako správné je ten první velký závod nevyhrát, že se člověk k tomu musí tak nějak jako dopracovat. A já jsem postupně získala mnoho medailí stříbrných, bronzových a mezi tím se mi povedlo občas vyhrát třeba závod světového poháru. Takže jsem věděla, jaký je rozdíl mezi tím být první a pak třeba být druhý, třetí. Takže já jsem si to na těch jakoby menších závodech zažila. A prostě chtěla jsem zažít ten pocit, chtěla jsem zažít to, že člověk může projet s rukama nad hlavou cílem nebo naopak po dojetí toho závodu je zvednout nad hlavu. A to jsou takové ty emoce, na které jsem si trošku jako byla schopná šahnout díky těm menším závodům. A hrozně jsem toužila to zažít u velkého závodu, případně u toho úplně největšího, to znamená u olympijského. Takže já si myslím, že taková ta vizualizace, ta představa toho, co chcete prožít, je asi to obrovské lákadlo, proč jsem se zatím tak hnala a proč jsem o to bojovala tolik let. A kdybychom mladému sportovci, který poprvé v životě slyší slovo vizualizace, kdybychom mu jenom měli tak nějak poradit, co to vlastně je, co to teď slyším a jak to používat, dokázala byste mu poradit? Představa toho, představit si sám sebe v ten moment, který chcete zažít, to znamená, pokud se mladý sportovec dívá na své oblíbené sportovce v televizi a vidí ty momenty, krásné momenty v cíli, tak je představit si tam sám sebe. Je asi určitě moc hezká pomůcka, protože spousta dětí si hraje na něco, čím by chtěli být a mladý sportovec, když si hraje nebo představuje to, že by chtěl zažít to, co zažívá jeho sportovní vzory, tak je to určitě věc, po které stojí za to jít a pokusit se jí si prožít sám doopravdy. Určitě je to jedna z nejčastěji používaných pomůcek vůbec v mentální nějaké přípravě sportovců. Ta vizualizace je to v podstatě nějaká forma představování si, tam jenom jeden rychlý tip pro mladé třeba sportovce. Pokud chcete, ať to je co nejúžitečnější, ta vizualizace, snažte se tam dostat do toho co nejvíce smyslových informací. To znamená nejenom, že vidím, jak třeba se mi daří, ale ideálně, ať právě cítíte ten pocit z té správně provedené techniky, ať slyšíte ten zvuk těch lyží. Všechny tyhle ty věci, když se tam podaří dostat, tak pak to má pro tu vaši nějakou mentální stránku věci tu nejvíce užitečnou a nejvíce informačně nabitou váhu. Takže to je určitě představování si třeba toho úspěchu a právě ideálně představování si třeba i toho, jak se mi podaří ten úspěch třeba zvládnout, tedy že překonám třeba nějaké ty překážky, že překonám nějaké ty chvíle, kdy se mi nedaří, kdy jsem nějak frustrovaný, tak je určitě něco, co může v té přípravě toho mladého sportovce být hodně, hodně užitečné. Je to třeba něco, co vy jste cíleně tak nějak věděla o využívání vizualizací, nebo to zase přišlo zcela intuitivně, přirozeně, že jste takhle si třeba ty věci představovala? Ne, tak to, co vy teď asi děláte s mladými sportovci, tak za nás přece jenom tento určitě prospěšný obor ještě tak nějak jako nebyl, ale já jsem se k tomu dopracovala asi sama a já jsem to štěstí, že by mě někdo takhle jako pomáhal radama neměla. Ale přesto jsem to zvládla a přesto jsem tyhle ty pomůcky nevědouc, nebo aniž bych je měla pojmenované, tak jsem je víceméně používala, protože je to asi přirozené a pokud někdo sportovce tímto směrem nasměruje o něco dřív, tak to mají možná o trošku jednodušší, ale potřebují si to nakonec ohmatat a vyzkoušet sami, co jim nejvíc vyhovuje. Každý je trošku jiný a ty návody jsou samozřejmě určitým vodítkem nebo nějakou možností, ale tu svoji cestu si pak samozřejmě každý musí najít sám, protože každý je jiný a na každého funguje něco jiného. Určitě, 100% ten individuální přístup je tam naprosto zásadní a
Možná, když už se budeme tak nějak chýlit ke konci toho našeho povídání, a ještě bychom se na chvilku právě zaměřili třeba na tu práci trenérů a rodičů třeba v tom mládežnickém sportu. Vy, jakožto zkušená sportovkyně z nejrůznějšího dalšího působení, máte zkušenosti i třeba s tím, jak to funguje v zahraničí, některé ty další věci. Je třeba něco, kde vidíte zatím v té třeba výchově u nás těch mladých sportovců nějaké rezervy, kde byste si třeba přála, jo, tady tohle by se mělo ještě přece jenom posunout více dopředu? Tak to je obrovsky obšírné téma a můžeme začít z různých stran. Já si myslím, že je důležité jít cestou nějaké jako přirozenosti. A když se vrátím znova k těm rodičům, kteří jsou vlastně u zrodu sportovní kariéry svých dětí a jsou, bych řekla, strašně důležití, tak na jednu stranu určitě velkého sportovce neudělá z dětí to, že děti každý den posadíte do auta, dovezete je na stadion, tam na ně budete čekat a zase je odvezete, budete jim všechno tak nějak jako oprašovat. Prostě taková ta jako přirozenost, kdy ty děti musí chtít sami především a vy jim tu cestu pouze jako pomůžete ukázat, ale nebudete jim ji umetat, nebudete prostě jim ji ulehčovat, protože tím vlastně jakoby spíš těm dětem škodíte. Takže oni si tu cestu s vaší pomocí musí najít sami. Já když se vrátím do svého dětství, tak my jsme na soustředěních bydleli ve stanu, na tréninky jsem dojížděla na kole, někdy jsem na soustředění jela autobusem, musela jsem tahnout tašku přes půl Prahy, abych se vlastně dostala do mikrobusu, který odjížděl někam na soustředění, takže jako úplně jako jednoduché jsem to neměla, ale zároveň mě rodiče podporovali v tom, že když mohli, tak mě koupili kolo, lyže a tak dále. Maminka mě na cestu zavařila polívku, abych prostě si tam, když jsme si vařili, tak abych si tam nějakým způsobem takhle vypomohla, takže určitě mě pomáhali, ale musela jsem chtít já a musela jsem si zatím jít a i třeba nějaký nekomfort na té cestě si myslím, že je jakoby výchovný, takže ti rodiče by měli děti ve sportu podporovat, ale s mírou, aby je až jakoby jim to tak strašně moc neulehčovali, až by jim to vlastně tu cestu zhoršovali a měli by zůstat především rodiči, těmi, kde se děti můžou svěřit, můžou si o tom popovídat, ale neměli by rodiče suplovat trenéry a když se děti vrátí z tréninku domů, tak mít na talíři znova tu hokejovou kličku nebo ten tenisový úder anebo něco, prostě měli by být rodiče rodičemi a tuto práci nechat trenérovi. Určitě a mimochodem tohleto, kdybychom dali těm rodičům, kteří to teď dělají, kteří prostě si říkají, ale já mu to potřebuju říct, že přece to pokazil třeba tam tu věc a že udělal tam špatně tohle na startu, já mu to musím říct. Jaký bychom jim dali argument těm rodičům, že nemusí to říct? A tak pokud ty rodiče samozřejmě tomu sportu rozumí, což zdaleka ne vždy je pravidlem, tak oni mu to říct můžou, ale ať mu to řeknou ještě třeba na tom sportovišti nebo okamžitě po závodě, ať si tu situaci vyhodnotí už s chladnou hlavou, ne, když jsou sami vynervovaní a plní emocí, takže když jsou v klidu, tak si o tom krátce popovídat, ale pak zatím zabouchnout dveře a už zase žít tím rodinným životem, a ke sportu se vrátit zase až při dalším tréninku, při dalším závodě, aby prostě, jak se říká, ty děti neměly to, co mají na tréninku doma, ještě k snídani, k obědu i k večeři a byly neustále vystaveni konfrontaci se sportem. To je nejlepší cesta, jak ten sport znechutit a odradit je od sportovního života. Určitě souhlasím a tam ještě k tomu dodám jednu věc. Někdy jednou jsem slyšel třeba od jednoho rodiče, že mi řekl, no já tím, že mu to třeba vyčítám právě ten druhý den, ještě tu nějakou chybu, tak já ho chci namotivovat k příštímu tréninku. Já mu chci prostě dodat tak nějak tu chuť, aby se snažil příště to spravit. Ale přesně vy, jak jste to už řekla, to musí vycházet z toho mladého sportovce samotného. On samozřejmě by zcela přirozeně se měl chtít zlepšovat, měl by chtít odstraňovat své chyby, posouvat se dopředu a pokud uvažujeme tak, že já ho musím neustále nějak kritizovat, já ho neustále musím nějak schazovat v podstatě, abych to v něm vyprodukoval, tak to stejně nefunguje. Tam zjevně ta vnitřní motivace v tu chvíli chybí. Takže je potřeba tohleto nějak se snažit respektovat a věřit tomu, že samozřejmě ten mladý sportovec se bude chtít na příštím tréninku zlepšit a tam má toho nejlepšího odborníka v podobě toho trenéra, který mu v tom může pomoci, který mu předá ty potřebné nějaké informace. Takže určitě nechávat tam tu trenérskou autonomii je zcela zásadní. A jenom ještě k tomu, co jste říkala předtím, určitě
určitě tam taková ta schopnost podporovat toho mladého sportovce, ale nebýt zároveň ani tím, který to prostě tlačí na sílu, ale zároveň tak nějak rozumět tomu, že hold, když to někdy znamená, že třeba ten mladý sportovec zažívá nějaký nekomfort, že sám musí třeba něco si vyřešit, musí něco vykomunikovat s trenérem, zažije si někdy nějaký neúspěch, něco, co mu není příjemné, tak to je velice prospěšné a čím více mu budeme pomáhat se v tom zorientovat a zvládat tyhle ty situace, o to lépe on se s tím naučí nějakým způsobem pracovat. Neměli bychom rozhodně neustále všechno řešit za něj a všechno tu cestičku mu nějakým způsobem uhlazovat. Je to prostě důležitá součást toho i mentálního rozvoje, zvládat tyhle ty třeba nějaké méně komfortní situace. Takže super, tohle jsou podle mě velice, velice podstatné věci. Ono je potom velmi prospěšné i pro život. Ono je samozřejmě, se všeobecně ví, že sport je výborná průprava pro život, že úspěchy i pády budeme zažívat, nebo všichni zažívají i v běžném životě. A to se právě ve sportu krásně učí, že to, co si děti prožijí v tom sportovním světě, v takovém tom relativně jako přívětivém prostředí, tak potom se naučí podobné situace řešit i v životě a při dlouhodobém horizontu je právě sport ten skvělý výchovný prostředek a nechat je si toto prožít je samozřejmě to nejlepší pro jejich budoucnost. A i tam tak nějak chápat tu přísnou a realistickou statistiku, že 99% mládežnických sportovců nebudou profesionálové a nebudou olympionici, ale je to prostě nějaké období, které skončí někdy a následně nicméně si ty věci určitě můžou přenést do školy, do práce, do nejrůznějších dalších záležitostí a takhle se snažit to interpretovat více, než být neustále jenom zaměřen na třeba tu kvalitu toho výkonu jako takového, tak je určitě taky důležitá věc. Super. A jenom poslední věc, že to může být zase těžká otázka. Jste zmínila, že sport je skvělý výchovní prostředek. Dokázala byste říct třeba nějakou tedy mentální třeba lekci, kterou vás sport naučil, kterou používáte dodnes? Tak těch lekcí nebo toho, co si člověk ve sportě vyzkouší a má pak paralely v normálním životě, těch je jako nekonečně mnoho. Překonávání překážek, to, že se mnohokrát zbudíte ráno a na ten trénink se vám ten den nechce, chcete v té posteli zůstat a prostě musíte překonat sám sebe, abyste na ten trénink vyrazil a pak nakonec třeba ten trénink je docela fajn, nakonec je dobrý, ale opravdu musíte se kousnout a je velkou chybou udělat to, že při prvním problému, kdy se vám nechce říct, tak já dneska prostě nepůjdu na trénink. Tak takové ty situace prostě v běžném životě budete zažívat mnohokrát, teď mluvím k těm dětem nebo k rodičům, a prostě taková ta jakoby zodpovědnost vytváření si právě těch návyků ve sportovním světě, tak si je strašně potom oceníte jednou v budoucnu, v tom běžném životě, v té práci, protože prostě naučíte se neuhnout před prvním nekomfortem, diskomfortem a prostě budete velmi cenění pro své zaměstnavatele, případně budete úspěšní v podnikání, protože prostě se naučíte tenhle ten tah na branku a takový to jít dál, i když se vám nechce, kde prostě mnozí vezmou nějakou kličku nebo odbočku a nebo zastaví, tak vy půjdete dál a ten sport vás to skvěle naučí. Super, určitě naprosto zásadní lekce a vždycky na závěr dávám hostům příležitost, jestli máte nějaký vzkaz pro budoucí generaci sportovkyň a sportovců, který byste si přála, ať si z toho dnešního povídání odnesou. No asi to, o čem jsme mluvili hned na začátku, že být úspěšný ve sportu prostě dřív nebo později bude bolet. A ve chvíli, kdy vás ten sport baví a i tyhle ty nepříjemné chvilky překonáváte, tak pak jste na správné cestě. Ve chvíli, kdy je překonávat nechcete, kdy se v nich necítíte dobře, tak je třeba dobrý se zamyslet nad tím, jestli by pro váš volný čas nebo pro tu budoucnost nebylo lepší něco jiného. Ono není neúspěch se věnovat studiu biologie, fyziky, umění, něčemu prostě jinému, že třeba sport nemusí být pro každého, ale vlastně v každém tom oboru narazíte na to, že najednou budete muset občas dělat věci, které třeba vás nebaví nebo se vám nechce dělat, ale když chcete být úspěšný, tak je dělat musíte. To je součástí jakéhokoliv úspěchu v lidském životě, ve sportu, v jakémkoliv oboru. Ale uvědomit si, že prostě ten sport třeba není jediná cesta,
ale že tam tyhle ty okamžiky budete zažívat a vědět to třeba i dopředu. Super, úžasný vzkaz. A ještě jenom, než se úplně rozloučíme, tak brzy budete spouštět svůj seriál rozhovorů v rámci Českého rozhlasu, kdybychom měli pozvat tedy posluchače a diváky, o co půjde a kdy to můžeme poslouchat. No tak děkuju. Tak pokud by si chtěli poslechnout přímo mě, tak každý pátek od 10 hodin budu mít hodinové rozhovory s různými zajímavými hosty ze sportovního světa. A já ty rozhovory mám v plánu vést a už jsme začali nějaké rozhovory i předtáčet tak, aby vlastně byly použitelné, byly nejenom zajímavé, co se týká zážitků, zkušeností ze světa vrcholového sportu, ale aby jsme se tam dotkli právě i sportovců, takových těch, kteří chodí sportovat po práci, to znamená běžné populace, dětí, jejich výživy, to, na co si dát pozor a tak dále. Takže zatím začínáme, ale já doufám, že se mi povede vést ty rozhovory trošičku více do hloubky, než jenom o zajímavostech ze světa sportu a tím pádem, jako když to někoho bude zajímat, tak Radiožurnál Sport začíná vysílat 21. května. A já tam budu v pátek vždycky o 10. Budeme se těšit. A já vám, Kateřino, ještě jednou tady moc děkuji, že jste přijala moje pozvání, za spoustu podnětných rad a tipů. A vám, divákům, děkuji za pozornost a posluchačům. Pokud chcete poslouchat i další díly Psychologie výkonu v praxi, sledujte Psychologie výkonu CZ na Instagramu, na Facebooku nebo odebírejte na YouTube a Spotify. Zatím se mějte krásně. Naschledanou. Naschledanou.